Meditace vděčnosti za sebe. Pohodlně se usaďte na posteli nebo v meditačním koutku. Seďte vzpřímeně a uvolněte ramena. Pokud vám to zdravotní stav nedovolí, lehněte si. Nebo si najděte takovou polohu, která vám bude k meditaci vyhovovat. Tak, abyste se mohli soustředit na svůj dech a nevnímat bolest svého těla. Připravte se, aby se vaše tělo mohlo jako nádoba naplnit energií lásky. Zhluboka se nadechněte nosem a vydechněte ústy. V tomto cyklu dýchání pokračujte během celé meditace. Nadechněte se nosem a vydechněte ústy. Pokračujte v cyklu dýchání a přitom si v mysli opakujte seznam situací, v nichž jste vděční sami za sebe. Procházejte body ze seznamu jeden po druhém a uvědomte si lásku, kterou jste si dnes vypěstovali. Nadechněte vděčnost a když vydechnete, svou vděčnost ještě prohlubte. Nadechujte vděčnost, výdech, svou vděčnost ještě prohlubte. Nádech, výdech, nádech, výdech. Dovolte, aby tento seznam nabyl na vašem těle energetické podoby. Nádech, výdech, svou vděčnost ještě prohlubte. Nádech, výdech, svou vděčnost ještě prohlubte. V tomto rytmu dýchání pokračujte jednu minutu.
Láskyplné myšlenky vás povedou k energii lásky. Nádech. Řekněte si v mysli, za co cítíte vděčnost. Výdech. Opět si řekněte v mysli, za co cítíte vděčnost. V tomto rytmu dýchání s pocitem vděčnosti za určité okamžiky pokračujte jednu minutu. Stále pokračujte v nadechování a vydechování svého seznamu vděčností.
až budete připraveni, otevřete oči. Poděkujte sami sobě i vám samotným. Patří vděčnost za to, že na sobě pracujete.